Vlašovi ta střela úplně nesedla, přesto jí musel Hamerlík vyrážet. Jindrák. A gol! Jindrák rozhoduje! Hráčem, který dostal první zásah, byl Blaž Gregor. A tady je srovnáno! Rychlá kombinace a Milan Gulaš. I've always liked to play with fire. Gulaš dává na 2-0 po nádherném přečíslení 2-1. I've always liked to play with fire. Kratěná, Moravčí. Kratěná. A tady je Tomáš Mertl a ještě to vylepšil na Jaroslava Kracíka. Plzeň trestá i ten druhý faul. Indiáni dávají dva krásné přeslovkové góly. Je tam trochu osekávaný a už to bylo za hranicí pravidel. Jaroslav Kracík ještě tam vypravoval a vylepšoval pozici pro Miroslava Jindráka. Ten mu teď to poděkoval. Jaroslav Jindrák. Ale Miroslav Jindrák a dává gol! Krásná individuální akce. Ale toto celu bylo až teď. Josef Velka Slitos a Freisinger posílá Plzeň do vedení 2-1. To byla nádherná akce v útočném pásmu. Gulaš. Hezky to udělal. Stále Milan Gulaš. Ještě se mu tam nabízí Kranzík, ale Milan Gulaš nakonec zavezl a v čase 57:43. To nebyla dobrá volba, protože teď má Plzeň přečíslení 3 na 1. Gulaš, Mertl, na 1-1. A pozor, Denis Kindl zkusil stahovačku, krásná akce Denise Kindla! Podívejte se na tu krásnou stahovačku, tohle byla naprosto dokonalá individuální akce.